Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Úspěšný o fotbale a dneska jsem si pozval Pavla Čapka. Ahoj. Ahoj. Pojď se nám trochu představit, co děláš a čím se živíš. Tak já už 34. rok působím v České televizi ve sportovní redakci. Specializuju se hlavně především na fotbal, kterému se věnuju od roku 1984 na české televizní scéně. A to je tak asi zhruba všechno, co bych tomu mohl úvodu říct strašně dlouho. To si ještě nebyl na světě. Jo, tak si nekričeš, nebudou znát z televize, takže to úplně stačilo. A asi mě první otázka, co je výhoda práce v televizi? Respektive konkrétně, když se budeme bavit o tom fotbalu, tak co je největší výhoda toho takhle pracovat v televizi? Protože už tam děláš dlouho, takže to určitě baví. Já jsem nikdy nepřemýšlel nad tím, jakou to má výhodu. Já jsem o tom sněl už jako kluk, když se nás paní učitelka postavila v první třídě každého zvlášť a měli jsme říct, čím bychom chtěli být, tak já jsem řekl profesionální fotbalista nebo sportovní komentátor. Ta profese mě od začátku přitahovala, fascinovala, ta práce mě baví a kdyby mě nebavila, kdybych ji neměl rád, tak bych ji nemohl tak dlouho dělat. Takže o výhodách jsem nikdy neuvažoval, ale samozřejmě pokud se na to zkusím podívat optikou normálního diváka nebo normálního fanouška fotbalu, tak to má samozřejmě obrovskou výhodu v tom, že já jsem mohl být od roku 1990 na všech vrcholných fotbalových akcích typu mistrovství světa, mistrovství Evropy s výjimkou roku 2008, kdy ten evropský šampionát vysílala televize Prima a zároveň jsem byl, já si nevedu přesnou statistiku jako třeba kolega a kamarád Robert Záruba v hokeji, ale byl jsem na mnoha finálových utkáních Ligy mistrů Evropské ligy, na reprezentačních zápasech, takže z tohle pohledu jsem zažil samozřejmě mnohem víc než normální fotbalový fanoušek a zároveň jsem u toho profesně, takže mě za to ještě platí, tak je to úžasný, protože každý, kdo může mít svého koníčka za profesi, tak si myslím, že to je skvělý. To je určitě super. A je to i o tom, že ty studia teda, ale ty bývají většinou v Čechách, nebo jezdíte přímo i na... Takhle, já jsem samozřejmě ještě do roku 2014 komentoval fotbal, to znamená, já jsem na ty všechny akce jezdil jako komentátor. V roce 2016 jsem pak byl už jako moderátor, to znamená, že jsem uváděl studia na mistrovství Evropy ve Francii a tam jsem byl na jednom místě v Tours, kde sídlala česká reprezentace, takže jsme tam každý den dělali několik studií a mapovali jsme vlastně českou reprezentaci, jak tam tráví ten šampionát. Co naopak v televizi chybí, protože my jsme se bavili o technologiích, třeba v porovnání s Anglií, že mají tam zkrátka větší možnosti, tak co třeba tobě chybí v televizi a konkrétně, když se budeme bavit o těch studiích? Takhle, je to samozřejmě o tom, že když porovnáváme téměř cokoliv s vyspělými zeměmi Evropy, potažmo světa, tak my ve všem nějakým způsobem zaostáváme, protože nemáme tolik financí. Takže třeba v Anglii, nebo co mohu sledovat, tak samozřejmě ve všech vyspělých fotbalových zemích mají technologie na daleko vyšší úrovni než my. Uvedu příklad něco, čemu se říká touchscreen, to je taková velká obrazovka, u které si vždycky může ten moderátor se svým hostem nebo expertem s více lidmi stoupnout a mají tam fantastickou grafiku, kde mohou cokoliv dělat, co se týče sestavy, mají to rozpohybované, mohou se toho dotýkat a tím spouštět prostě různé programy a my nic takového nemáme, stojí to v řádech 100 tisíců, řekl bych možná přes milion korun a momentálně to není jako v našich silách, lépe řečeno, momentálně televize nechce uvolnit na to tu investici. Věřím ale, že třeba v dohledné době se k tomu taky propracujeme. Rádi bychom to třeba měli na příští rok na mistrovství světa, které hostí Rusko a kde budeme mít určitě velké studio tady v Praze, ale jestli se to podaří, to v tuhle chvíli říct nemohu. A co se týče, já nevím, těch studií, oni prostě mají daleko vychytanější technologicky a stojí to všechno z našeho pohledu velké peníze. Budeme mluvit teďka o tom českém studiu, tak tam musí být určitě spousta lidí, kteří nejsou na té Praze vidět, protože jsi tam ty, jsou tam nějaký hosti, ale je tam určitě spousta lidí, kteří se stávají jako kameru, režii, tak kolik tak lidí, nemusí přesný číslo, ale kolik lidí se na tom podílí, protože když to jede live, tak jsou tam střihy, takže... Samozřejmě, jsou dvě stránky, jednak
je, řekněme, posádka, která obhospodařuje, to jsou lidi, se kterými já vůbec nepřicházím do styku, nevídáme se fyzicky, kteří se starají o to, aby ten signál, který teče ze světa k nám nebo z Evropy z těch zápasů, se v pořádku dostal technologicky do vysílání a k tomu divákovi domů. To jsou lidi, kteří takhle dělají pro celou Českou televizi, nejenom pro redakci sportu. A pak máme osádku, která vlastně odbavuje takzvané to studio, kde vedle toho studia je režie. V tom samotném studiu vlastně jsme při tom vysílání, kromě moderátora a těch hostů a expertů, už většinou jenom tři kameramani. Vedle sedí osvětlovač, který to tam nasvítí už před vysíláním, a pak přes chodbu v režii sedí osádka, kde je režisér, asistent, střiháč, produkční, asistent režie, zvukář, a jsou tam technici toho studia, takže řádově je to dohromady tak 10 lidí v té režii plus 3 kameramani a plus my, kteří to vysílání vlastně uvádíme a hovoříme o tom fotbalu. Mm-hmm. Takže dohromady je to třeba nějakých 20 lidí třeba, který... Přesně tak, přesně tak. Mm-hmm. A samozřejmě to je věc jenom toho studia. Pak když je přímý přenos z domácího fotbalu, tak na tom stadionu je přenosový vůz, který má taky stálou osádku, a tam jsou další všechny ty profese, které jsem jmenoval, režisér, asistent režie, produkční, střiháč, technici toho vozu, takže tam je další vždycky minimálně, a kameramani, vždycky minimálně 7 kamer dělá každý přímý přenos fotbalu. Mimochodem na Lize mistrů těch kamer mají třeba 35, že jo, tak to je zase ten rozdíl, mají takzvaný super slow-mo, to jsou ty úžasné zpomalovačky, které ukazují ty fantastické detaily hráčů, to my tady máme jedno slow-mo a jsme rádi. Takže to je zase takový trošku nepoměr, takže když se vysílá fotbal, který se hraje v Čechách, tak je tam dalších minimálně 20-25 lidí, kteří musí vyrábět ten přímý přenos. A když je to prokombinovaný s tím studiem, který je na Kavčích horách, tak je to dohromady třeba 50 lidí. Což je dost. No, ale ve světě jich je ještě daleko víc. A jak se třeba vybírají hosti do toho studia, protože vím, že jsou tam bývalí fotbalisti, tak jak třeba probíhá nějaký výběrový řízení, protože fotbalistů je spousta, je hrozně moc fotbalistů, kteří jsou známí, tak jestli je třeba, jestli mají nějaký test jako fotbalových znalostí teďka, anebo se to vybírá podle známosti, nebo... Ne, žádný testy nemáme, my jsme rádi, v českých podmínkách je to tak, že... Pochopitelně my bychom rádi tam měli, když ne na stálou spolupráci, tak na občasnou ty největší hvězdy, protože je to vždycky tak všude ve světě. Čím známější ta persona, tím to je přitažlivější pro diváky, že když ti o něčem hovoří Zidane, tak je to samozřejmě trošku jiná úroveň a jiné vnímání než nějaký fotbalista, který hrál v úzovkách jenom někde ligu. Ale v českých podmínkách, nebo i konkrétně v České televizi, je to složité z mnoha důvodů. První důvod je, že my nemůžeme nabídnout, ve světě je běžné, že když přizveš někoho k nějaké trvalejší spolupráci, tak mu nabídneš většinou hodně zajímavý honorář. A Česká televize své experty a hosty platí, dává jim honoráře, ale ty jsou vlastně, řekl bych, nesrovnatelně nižší než to, co nabízejí ve světě, i třeba na, když si někoho zasmluvní, aby jim dělal experta na třeba mistrovství světa ve fotbale, tak mu nabídnou českou optikou honorář ve 100 tisících korun a my jako neporovnatelně méně. Že jo? Za druhý, v českých podmínkách vlastně většina těch lidí se nechce nějakým způsobem nebo nemůže zavázat k trvalé spolupráci, protože má nejrůznější svoje další aktivity, takže takový jedinci jsou k nám ochotní chodit jednorázově. A navíc je to o tom, že je to zase, řekl bych, disciplina, kterou nemůže dělat každý. Ona není přímá úměra, že když seš úspěšnej fotbalista nebo trenér, tak to neznamená automaticky, že o tom budeš
umět dobře a zasvěceně a fundovaně mluvit, vyjadřovat, protože musíš mít velice solidní vyjadřovací schopnosti, k tomu samozřejmě musíš mít přehled a musíš to neustále sledovat, protože to víš sám dobře, jinak ti ten vlak ujede, jakmile se tomu nevěnuješ, ne týden, ale dva dny, tak už nevíš, že jo? To je právě to, na co jsem narážel, no, jestli to je fakt o tom, že dejme tomu, když je nějaký hráč prohrál Ligu mistrů, tak automaticky do toho studia jde, protože je známý. A nebo jestli tam je, jestli se, to jsem řekl, že už ne, že se, na to jsem se ptal, jestli třeba je to o tom, že se zkouší, jestli má ty reální jako znalosti teďka? Ne, je to tak, že my vlastně jsme si vybudovali systém takzvaných stálých expertů, to jsou lidi, kteří mají ten čas a ochotu s náma spolupracovat celý rok, protože to je o tom, že pak on musí třeba 8krát do měsíce v čase, který my potřebujeme, on si to nemůže určit, my mu řekneme tehdy a tehdy tě potřebujeme a on musí být k dispozici, takže takhle se nám vyprofilovali 4 stálí experti, který teď máme, nebo 5, ono se to pohybuje, protože ono se pak často stane, že ti lidé, protože jsou z fotbalového prostředí, tak pak někde získají angažmá a pak už nemohou buď vůbec spolupracovat, nebo teď uvedu konkrétní příklad. Nějakou dobu s náma spolupracoval Martin Hyský, bývalý hráč Slávy, který byl taky v zahraničí na několika štacích. Muž, který fotbal dokonale sleduje, má o něm jako fantastické znalosti, ale nastoupil teď v létě jako trenér mládeže do Slávy, to znamená rázem je pro nás nepoužitelný na Českou ligu, protože je to střet zájmu. Jakmile je někdo zaměstnanec nějakého klubu v Čechách, tak s náma nemůže spolupracovat na český lize. Takže pro nás zůstává použitelný v úvozovkách pouze na mezinárodní scénu a bude s náma dál spolupracovat na evropské lize, lize mistrů, nebo dejme tomu na český reprezentaci nebo světovém šampionátu, ale pro českou ligu je pro nás nepoužitelný. A to se nám za posledních 15 let stalo minimálně se 6-8 lidma, že když, což je samozřejmě škoda, protože když ten člověk se to řemeslo naučí a je pak v něm zběhlej a je dobrý, tak odejde, protože samozřejmě pro nikoho z těchto lidí to není jakoby hlavní profese, pro ně je to řekněme koníček, zpestření, ale není to k uživení a my bychom jim nemohli nabídnout takové podmínky, aby se tím mohli živit. Takže takhle to je. A kromě těch stálých expertů, o kterých jsem hovořil, tak se snažíme vždycky přizvat ještě jednoho takzvaného speciálního hosta, který má nějaký vztah k těm mužům, který hrajou, nebo k té soutěži. A to je, jak ty se ptal, že to jsou samozřejmě, snažíme se zvát lidi, jako je Vládě Šmice, Tomáš Milfouši, kteří hráli v Evropě v různých klubech a vědí, jaký to je zažít na vlastní kůži hrát finále Ligy mistrů nebo Evropské ligy a hráli ty nejlepší evropské soutěže, které existují, který do toho můžou vníst to, co nikdy nikde nenastuduje. Že? To se tomu můžeš věnovat 24 hodin denně, ale když jsi v té kabině nebyla, nehrál si tu Ligu mistrů, tak máš jenom všechno zprostředkované dojmy, které si někde přečteš. Ale ty lidi to znají a navíc znají i ty hráče, samozřejmě ne všechny, ale některý znají i konkrétně a můžou ti o nich říct, nebo těm divákům, to, co taky se nikde nedozvíš. Jo, pokud určitě se bavíš o těch věcech, dejme tomu nějaké ty emoce, co ty hráče reálně zažili, tak oni prostě vidí, co zažívají. Takže s tím určitě souhlasím. No. Potom, co se týče toho, jak ty týmy teďka hrajou reálně, co se týče taktiky a tak, tak tam potom záleží, jak moc oni to sledují a jak moc to mají nastudovaný, to je jedna věc, ale co se týče těch, jakoby, dejme tomu, pokud někdo hraje finále Ligy mistrů, tak to prostě zažil. A to je něco, co prostě nikdo nemůže jen tak nastudovat. A já to ještě s dovolením doplním, ono je to tak, že to má svůj vývoj, že to směřuje k čím dál tím větší profesionalitě, což je samozřejmě jedině dobře. Že když jsme začínali vlastně ten model s hosty nebo s experty, tak to bylo tak, že nám ti experti nebo ti hosté přišli jako absolutně bez nějaký přípravy, teď si tam vzali tu sestavu a něco mluvili. A dneska je to tak, že my jim dopředu v drtivé většině případů se snažíme říct i témata, o kterých se budeme bavit, nebo oni se sami zajímají, aby si to mohli nastudovat, abychom je nezaskočili, aby o tom prostě věděli všechno, co se vědět dá. Jo.
Takže dneska už se to posunulo tímhle tím směrem. Samozřejmě jsou výjimky, které to sami sledují tak pečlivě, že téměř ničím nezaskočíš, ale těch informací a těch lig a soutěží je tolik, že sám dobře ví, že to usledovat není úplně tak jednoduchý. Vždycky je to, i když se na ten fotbal koukám pravidelně každý několik zápasů víc lig, tak stejně si o tom něco přečtu i z jiných médií. Je to takový, že jednak mě to zajímá a jednak mě to udržuje i v tom přehledu, takže určitě je to důležité sledovat i nejenom ty zápasy, ale zároveň si o tom i něco přečtu. Určitě, 100%. Doporučil bys mi i na české televizi nějaký jiný třeba pořad, kromě tíživých vysílání, které jsou samozřejmě nejsledovanější. A doporučil bys i nějaký jiný, protože tam je víc fotbalových pořadů, tak jestli je něco, co třeba tobě osobně se líbí a mrzí tě, to nesleduje tolik lidí? Ono je to tak, že vlastně my máme k dispozici čísla sledovanosti, jak jsou který pořady sledovaný, a samozřejmě tam jednoznačně těch nejvíc diváků se dívá na živý přenos, je to logický. A kolik lidí to třeba také vidí, že na tom vyřazovací části větší zápasy ligy mistrů? Myslíš teď ty předkola nebo pak jdeme tam, když je Real Barca nebo Manchester? Takhle, ty čísla se pohybují v řádech 100 tisíců. A ještě to má jeden zádrhel, protože nikde není podchycený, kolik lidí se na to dívá ve veřejných prostorách, v restauracích, v klubech a tohle. A já si myslím, že je to, Češi jsou kolektivní národ, že to spoustu lidí baví, že jde s kamarádama do hospody, do sportbaru a tam se na to dívá. A tohle to není podchycený, takže to číslo je vždycky reálně, nebo je menší, než je ta realita. Takže a ještě navíc vlastně ta sledovanost ti zachytí i lidi, kteří se na to třeba nedívali celý, ale koukli se na to třeba jenom chvíli, a tam ty čísla jdou vždycky až třeba k milionu u takových zápasů, ale ty, co to zkouknou úplně celý, tak to je v řádech 100 tisíců, záleží na atraktivitě těch soupeřů, třeba půl milionu lidí v českých podmínkách. A to je pořád hodně velký číslo, protože ať už se nic fotbalového nesleduje prostě tolik lidí. Já se ještě k tomu vrátím, ty se ptal na ty pořady a já tohle to ještě s dovolením trošku rozvinu, ale ty čísla a reálně pořád trošku klesají, protože vlastně nabídka je čím dál tím větší a širší. Byly doby, kdy já se pamatuju, to ty samozřejmě si nemůžeš pamatovat, ty jsi to nezažil, kdy vlastně lidi v Čechách mohli sledovat jenom českou televizi a pak teprve, když vzniknul satelit, tak jsme se mohli dívat i na nějaký pořady zvenčí. Já si vzpomínám, jak jsem byl nadšený, když jsem se mohl poprvé dívat na Bundesligu, kde byli tehdy už český hráči, jaký to pro mě byl zážitek. A dneska, když máš čas a chuť, tak můžeš za víkend, když si to třeba i nahraješ, schouknout 20 fotbalů a už to máš hlavu jak pátrací balon, ani si to nemůžeš vychutnat. A tím pádem reálně dneska je daleko víc lákadel, než bylo dřív, kromě televize, takže reálně ta sledovanost pořád trošku klesá. Míň a míň lidí se na to dívá, ale samozřejmě to gro je pořád jako velká masa zajímavá. A co se týče těch pořadů, tak my třeba vysíláme, to jsou výborné pořady, magazín Ligy mistrů a magazín Evropské ligy, kde vlastně to vyrábí parta lidí, skvělých profíků v centrále v Londýně, a distribuje to do všech zemí a televizí, kteří mají smlouvu na vysílání Ligy mistrů, takže to my vysíláme pravidelně. A třeba z českého fotbalu dělá jeden můj kolega David Kalous pořad, který se jmenuje Studio Fotbal Extra, který vždycky poutá na naše přenosy z ligy a jezdí za hráčema a za lidma z těch klubů, trenérama, někdy si vybírá i lidi z realizačního týmu a snaží se je nějakým netradičním způsobem představit třeba mimo fotbal. To je věc, která je taky jako příjemná a zajímavá na sledování, ale sledovanost všech těchto takzvaných magazínů je diametrálně nižší než těch přímých přenosů. A teď ještě bych mohl vlastně upozornit fanoušky na to, že budeme vysílat od začátku sezony každý týden pravidelně magazín Premier League a La Ligy, kde budou sestřihy všech zápasů kola, někdy tam budou i nějaký ohlasy, ale samozřejmě bohužel
My to máme šanci vysílat se zpožděním, nemůžeme, že jo, ideálně by to bylo vysílat v neděli večer a my to budeme vysílat pravděpodobně v pondělí nebo v úterý, ale kdo to nestíhne a kdo to má rád a chce to vidět jakoby v celku zhutněný, tak že jo, já mám pocit, že ty magazíny mají kolem 50 minut a budou tam všechny zápasy, které se předtím odehrály o víkendu. A tohle je tvrdý obsah, který vy dostanete a musíte ho předat stejně. Není to, že tam pracuje. Jakmile bereš jakýkoliv magazín od nějakého partnera ze zahraničí, tak do něj nesmíš zasahovat. Anebo po nějaký předchozí domluvě můžeš výjimečně třeba něco prokrátit, ale žádným zásadním způsobem do toho zasahovat nemůžeš. Takže vlastně jenom se vlastně namluví v češtině a to je... Přesně tak. Přesně tak se to namluví, a protože pochopitelně my v České televizi, přestože neustále zrůstá počet lidí, kteří rozumí a ovládají angličtinu, tak nemůžeme vysílat. Jasně, tak je to přirozené, je to taky příjemnější v češtině. Jo, určitě. Když to jde, tak určitě jo. A máš třeba nějaký cíl, ať už tvůj osobní, anebo i protože vlastně v České televizi, co se týče fotbalu, tak jsi hlavní člověk? No, tak já jsem si nikdy nehrál na nějaký funkce, nebo já jsem kolektivní tvor a my to ve fotbalové sekci se snažíme dělat všechno kolektivně. Já jsem spíš takovej člověk, který obstarává věci, co se týče administrativy nejrůznějších porad a nasazování. A teď třeba, když jsme začali, tak jsme řešili zase s kolegama ze STESu, jaký budeme vysílat zápasy z České ligy a z druhé České fotbalové ligy za 14 dnů nebo za 3 neděle, tak to jsou věci, které jako já řeším a které spadají pod můj popis práce, ale třeba když se vybírá, jaký budeme vysílat zápas Ligy mistrů, tak to ve finále, když tak to rozhoduje i náš pan výkonný ředitel celý redakce sportu. Takže to rozhoduje teda... On se nás vždycky zeptá na náš názor, co bychom doporučili, ale když je těch názorů víc, tak on má koneční slovo a řekne, tak budeme vysílat Real Dortmund a nebudeme vysílat Chelsea Barcelonu. Jestli jsme to ještě měli tak, že jsme nechali vybírat diváky, že jsme měli anketu a vždycky, když jsme vysílali zápas z Ligy mistrů, tak na příští vlastně hrací den jsme nechali diváky vybrat, ale ono to pak sklouzlo k tomu, že se tam vlastně houfovaly skupiny fanoušků těch nejslavnějších klubů a bylo to na úkor třeba atraktivity zápasu. Už měl Manchester United reálně prostor v kapse a ty fanoušci tam přehlasovali, jakoby vybrali si plácnu Manchester United Bate Borisov na úkor zápasu, ve kterém hrál třeba Dortmund s Chelsea o postup, že neměli takový fanouškovský zázemí ty kluby, tak jsme o toho nakonec upustili. A ještě bych odpověděl tu otázku předtím, tak společně teda, když tu budeš brát, tak máte nějaký společný cíl třeba v televizi, konkrétně se ohledně těch studií, že byste chtěli něco tam přidat, anebo něco jako speciálního od toho, co je teď? Tak samozřejmě ono se to neustále vyvíjí, neustále přicházejí nové technologie, já nevím, jak dlouho funguje elektronická tuška, kterou nějakým způsobem používáme. Samozřejmě my všichni nějakým způsobem občas sledujeme, jak to dělají v zahraničí v těch nejvyspělejších televizích, takže samozřejmě naším snem je, aby jsme jednou měli studio, který mají na Sky nebo špičkový televize v Německu, že jo, kde jsou, řekl bych, že jo, ono to kopíruje ty nejvyspělejší ligy, když vemeš Anglie, Itálie, Francie, Španělsko a Německo, tak tam, řekl bych, jsou i nejdál v tom televizním stvárnění, takže naším snem je samozřejmě, aby jsme tam měli touchscreen jako oni, všechny technologické vychytávky a samozřejmě aby jsme měli šanci dostávat co nejčastěji do studia lidi, jako jsou Pavel Nedvěd a podobný, prostě ikony českého fotbalu. A to je strašně složitý v českých podmínkách, protože my jim jakoby nemáme v úzovkách moc co nabídnout. Že? Když třeba televize Prima jednu dobu vysílala Ligu mistrů, tak protože to byl jediný
sportovní projekt, který měli. My máme, že jo, celý sportovní kanál a máme obrovský portfolio, vysíláme nejvíc, máme nejširší záběr, co se týče všech sportů, že je to až zázrak, že jsme to schopní všecko odvysílat, když to oni měli tehdy jenom jeden, nejenom sportovní, ale fotbalový projekt, a takže si mohli dovolit nabídnout Marku Jankulovskému smlouvu na celou sezónu v řádech 100 tisíců. A to my nejsme schopní, takže tím pádem je to jakoby na naší šikovnosti, jak ty lidi lidově řečeno ukecáme, aby nám občas přišli a aby se u nás prezentovali. A co si myslíš, nebo jaký máš názor na teďka sociální sítě, dejme tomu YouTube, a zase se bavím čistě jenom o tom fotbale, protože je teďka nějaký nárůst toho, že nejenom já, ale víc lidí začíná teďka nějakým způsobem prezentovat na internetu, lidi to sledují, teďka se začal i ten YouTube, tak co si třeba myslíš o tomhle, protože je to úplně něco jiného než televize, že jo? Máme tam, je to prostě úplně něco jiného. Já si myslím, že je to jedině dobře a že je to vlastně odraz doby, protože ta doba, a za tu dobu, co já jsem ve fotbalový novinářský profesi, strašně změnila, a podle mě sociální sítě mají budoucnost a jednou svým způsobem i tu televizi nějak jakoby převálcujou, když to řeknu v úvozovkách. Sport má jednu obrovskou výhodu, že je nenahraditelný v tom přímém přenosu toho okamžiku. To nikdy žádné sociální sítě nenahradí, ale to všechno okolo, co je, to se bude podle mě čím dál tím víc rozšiřovat a vy později narození mladší samozřejmě k tomu máte jakoby vztah. Pro vás je to úplně přirozená věc, že jste na těch sociálních sítích hodně často a hledáte si tam věci, které vás zajímají, když to lidi v mojí generaci, třeba i obzvlášť mimo Prahu, tak ty to tolik nesledujou a ty jsou pořád svým způsobem fixovaný na televizi a obzvlášť na českou televizi, že jo? Ale pro mladší generaci ty sociální sítě jsou skvělý a podle mě se to bude čím dál tím více rozvíjet a bude to mít čím dál tím větší dopad. Já s tím určitě souhlasím s oběma verzma, co jsi říkal, jinak prostě není nahraditelný. No tak ono už se začíná, že na Facebooku už se nějaký zápas jakože streamovali, jakože z televize, že to bylo, myslím, že to byla španělská liga, nejsem si teďka jistý. Tak je to samozřejmě, běží, když se podíváš na sociální sítě, tak se tam lidi ptají, hoďte mi někdo stream, kde se na to můžu koukat. Že? Ale tohle bylo jako oficiální, že to bylo fakt, že nějak dovolený, ale to si myslím, že tady to je hrozně daleko, že prostě minimálně nějakých 10-20 let se bude určitě, ty hlavní přenosy budou určitě v televizi. A zároveň potom to okolo, tak si taky souhlasím s tím, co jsi říkal, že se to postupně přesune na ty sociální sítě. A protože tam ty lidi, je tam lepší komunikace. No. My v té televizi, když to máte, tak vlastně nemůžeš jim odpovědět přímo těm fanouškům. Přesně tak, oni nejsou do toho vtažení. Jsou pasivní konzumenti, i když my se to snažíme i v tomhle směru maličko rozpohybovat a i třeba u přenosů z České ligy vždycky upozorňujeme, že kdokoliv může přes českotelevizní sociální sítě tam psát své postřehy a my ty nejlepší vybíráme a běží tam v rámci toho studia, ale je to samozřejmě minimální v porovnání s tím, co myslíš ty. Tak jo, tak já jsem rád, že jsi přišel, že jsme divákům trochu vysvětlili, jak to funguje v televizi, protože jsou nějaké věci, které my vidíme, ale nevíme třeba ty věci, kdo je za kamerou a kolik je tam lidí a tak, takže jsem rád, že jsi nám to takhle vysvětlil a se uvidíme snad ještě někde jinde. Já myslím, že jo. Díky tak za pozvání, Lukáš. Díky. Jak už jsem zmínil na začátku videa, máš možnost si stáhnout ukázku z mojí knížky úplně zadarmo. Na webu www.murinho-kniha.cz si můžeš stáhnout knížku úplně zdarma a podívat se. Pokud se ti knížka bude líbit a rozhodneš se koupit úplně celou knížku, tak samozřejmě dostaneš tu knížku, která ti přijde domů, ale zároveň je tam spousta dalších bonusů. Jako dva nejdůležitější bych vypíchnul uzavřenou komunitu fanoušků, což je skupina na Facebooku, kam se dostanou pouze lidi, kteří mají tuhle knížku a chtějí se o fotbale dozvědět informace, které třeba jinde nedostanou, případně si pokecat v zajímavých konverzacích s lidma, kteří taky milují fotbal. Druhým velkým bonusem je osobní rozhovor se mnou na Skypeu, případně Messengeru, kde se mě můžete zeptat úplně na cokoliv, je to rozhovor jeden na jednoho. Takže tohle jsou dva hlavní bonusy.